Tak děkuji, pane místopředsedo, pane ministře. Ano, vy jste řekl mimo mikrofon, že se máte zápisník, tak já bych vás o to poprosil, protože já budu mít spousty otázek, podnětů, názorů, stanovisek a tak dál a tak dál. No, já jsem to jakoby tušil, to je úplně neuvěřitelný, že jak jsem první přihlášen bez přednostního práva, tak člověk musí být neustále v sále, protože, jak jste teďka viděli v praxi, tak vlastně 4 přednostní práva byly najednou zrušeny, buď dobrovolně, nebo svojí nepřítomností zde. A najednou vlastně je člověk hned první na řadě. Takže bych možná poprosil potom svoje kolegy, jestli mi pak přinesli něco, nějakou vodu k pití, protože možná, že já to budu mít trošičku delší, já jsem si to nestačil vzít sebou. Tak, nejprve nějaké obecné věci a potom půjdu strukturovaně, tak jak jste u mě zvyklí. Pojedu z patra, jako vždycky, tam, kde to budu číst, tak je to o tom, že budu citovat z nějakých dopisů, což si netroufám tady si vymýšlet, aby mě pak někdo to neomlátil o hlavu. První poznámku, kterou si zde dovolím říct, je, že podle mě to, že my tohle dneska tady probíráme, pojedeme nevím do kdy, do večera, do noci a zítra budeme pokračovat, a že to zase ukazuje priority této vlády. Jo, já prostě jsem rád, že vlastně v přímém přenose lidé vidí, jaké jsou vaše priority. Když to zrekapituluji, kolik jsme tady strávili hodin a dnů kolem zrušení EET, což si myslím, že se vám teďka vrací jako bumerang, kolem korespondenčních voleb a teďka kolem této novely zákona o České televizi a Českém rozhlase. To znamená, vlastně vy tím říkáte lidem vně, že v době, kdy byť se ta situace zlepšuje, třeba na poli inflace, tak vy vlastně říkáte v době stále vysokých cen energií, které patří do top 3 nejvyšších, moc krát děkuji, do top 3 nejvyšších, kde u nás došlo k největšímu poklesu reálných mest, tak vy říkáte, že vlastně největší priorita této vlády, to znamená to, co tu společnost nejvíc tíží, je korespondenční volba a koncesionářské poplatky. Takhle to je. Protože věnovat tomu tolik času a tolik energie, to je prostě přímo uměrné té důležitosti. A to vy si musíte prostě zvážit. Pokud opravdu by to bylo tak, že zítra má být pevný čas na hlasování, tak je to za mě i flagrantní porušení jednacího řádu. Tady říkám dopředu, protože já už jsem si na ten pevný čas jako zvykl, ale v momentě, kdyby to mělo být hned druhý den po začátku jednání, tak to už mě teda přijde jako příliš i na vás. Jako ta netrpělivost s některými normami, kterou máte, to si myslím, že to tady ještě nebylo. Zase připomenu, u EET se to projednávalo rok a půl, než byl pevný čas na hlasování. To je první poznámka. Druhá poznámka. Porušení slibu ministra. Tady bych chtěl říct, protože já si zakládám na konzistentnosti postojů a opakuji zde, že vy nám vždycky vyčítáte, co kdo řekl před 15 lety. Andrej Babiš měl rozhovor o Hospodářských novinách, že je příznivcem eura, teď mu to někdo vyčítá, když jsme proti, minus 15 let. Já tady připomenu, že rok předtím, než pan ministr s tímhletím návrhem poprvé přišel, tak v rozhovorech řekl, že v tomto volebním období se nebudou zvyšovat koncesionářské poplatky. Já doufám, že to nepopře, pokud ano, tak já to vytáhnu z monitoringu a budu to přímo citovat, ale já si myslím, že to nepopře a je to přesně v té kategorii jako u těch ostatních věcí. Nebudeme zvyšovat daně a zvyšujete. Nebudeme zvyšovat koncesionářské poplatky a navrhujete zvýšit. Nebudete zvyšovat věk odchodu do důchodu a navrhujete je zvyšovat. To prostě, jinými slovy, ty vaše věci jsou a vaše výroky a vaše konání je nepředvídatelné.
A tohle se opravdu nedá. Mě by docela zajímalo, pan ministr si předpokládám píše, mě by zajímalo, jak to odůvodní. To není nějaká obecná věc, kterou by on řekl, která by se týkala nějakého obecného pohledu na daňovou kvótu versus skutečné daně, některé daně, přímé daně, nepřímé daně. Ne, to bylo explicitně, že se nebudou zvyšovat koncesionářské poplatky. Co se za ten rok změnilo? Co se za ten rok změnilo? To je moje základní otázka, protože to nebyl příslib před volbami, po volbách, jak vy občas argumentujete, že pak jste převzali tu moc, tu vládu a teprve pak jste zjistili tu hloubku toho problému a proto jste museli některé věci změnit. To tady v tomhle tom případě není, protože ten výrok pana ministra Baxy zazněl po volbách. Takže tam za mě jsem nezachytil změnovou věc. Třetí poznámka z toho, co tu zaznívá nějakou dobu, a to je politický vliv na Českou televizi, kterým vy ospravedlňujete zvýšení poplatků a naopak vlastně tím se vymezujete vůči tomu našemu podnětu, aby to bylo placeno ze státního rozpočtu. No tak si řekněme, jak to funguje v praxi. Jo? Já mám rád, když si prostě ty věci říkáme tak, jak jsou, protože spousta diváků může být jakoby zmatená a v těch televizních pořadech člověk nemá bez přerušení, jak tady říkal Andrej Babiš, šanci říct víc než jednu, dvě věty. Tak je to tak, že vy když chcete změnit zákon, chcete zvýšit koncesionářský poplatek, tak to navrhuje vláda a sněmovna o tom hlasuje. Když by to bylo součástí státního, když by to bylo součástí státního rozpočtu, to znamená výdaj státního rozpočtu, tak opět to navrhuje vláda a schvaluje to poslanecká sněmovna. To má úplně ty samé orgány. Mě by zajímalo, kde je tam ten jiný politický vliv. Já to řeknu ještě jinak. Kdyby to bylo součástí státního rozpočtu a byl by tam nějaký automat, to je to, o čem se tady nekonečně bavíme u platů ústavních činitelů, tak právě tam naopak ten politický vliv je menší. Naopak tady vlastně jsme svědky toho, o čem já nějakou dobu už hovořím, že vy když navrhujete zvýšit ty koncesionářské poplatky a my když tomu oponujeme, tak vlastně vy jste vůči těm veřejnoprávním televizím, médiím ti hodní, a my jsme vlastně ti zlí. A tím se vlastně definuje potom, nebo může definovat ten vztah těch médií vůči vám. A vůči nám v té chvíli. Nějaké objektivitě, zaujatosti, nezaujatosti a podobně. A takhle se ty věci mají. Prostě vy, když najednou přijdete s tímhle tím návrhem a opozice s tím nesouhlasí, tak tam je právě ten politický za mě vliv na tu Českou televizi, případně Český rozhlas. To by mě zajímalo, jestli by pan ministr mi tohleto mohl říct, že to tak není. Naproti tomu automat u státního rozpočtu nikoliv. Opět, rozhodují o tom ty samé orgány, navrhuje vláda, hlasuje o tom sněmovna, senát a podobně, ale tím automatem je něco řečeno a v případě, že by ho chtěl někdo prolomit, tak už na sebe upoutává pozornost. Tady to vypadá vlastně, jakoby, že vy děláte dobro a my tomu dobru bráníme. A to je hrozně nepříjemná jako situace. Já doufám, a říkám to tady jakoby velmi věcně, se snažím argumentovat a byl bych rád, kdyby pan ministr mi na to nějakým způsobem zareagoval. Budiš potom důkazem, a vy víte, že jsem to kritizoval od prvního momentu, že se pak člověk nemůže bránit nebo ubránit tomu, že potom Česká televize nadržuje tomu, kdo jí chce dát více prostředků, což se projevilo například v té předvolební debatě, kdy za Spolu tam byli pozváni tři, děkuju, to už je druhá voda, děkuju, zas tak dlouhý nebudu, kdy tam byli pozváni tři zástupci za Spolu. A vy víte, že jsem to kritizoval od prvopočátku,
A tam opravdu se člověk nemůže ubránit tomu, že jde o nějakou reciprocitu ze strany České televize, protože já nevidím jediný dramaturgické odůvodnění, proč jedna kandidátka má být zastoupena třikrát. Zvlášť pikantní to bylo v té poslední půl minutě, kdy ten politik má říct, jakým způsobem chce oslovit ty voliče, jak je chce pozvat k volbám, no tak asi těžko tři zástupci jedné kandidátky to budou říkat třikrát jinak, že jo? Tak to řeknou třikrát stejně. A to přece sami musíte uznat. A já jsem rád, že minimálně neveřejně mi to potvrdilo spousta politiků jednotlivých stran ze Spolu, že to je nefér. Že to je a bylo nefér. A v té chvíli to je to orámování té debaty. Kdy den před volbami jednu kandidátku reprezentují tři, druhou a ostatní vlastně tam byli po jednom a my se tady bavíme o zvyšování koncesionářských poplatků. Poznámka třetí. Nezávislost. No, o tom mluvil pan ministr Baxa, že se tím zvyšuje nezávislost České televize. Napsal jsem si tu poznámku z jeho úvodní řeči. Čímž by implikoval, že kdybychom to zvýšili dvojnásobně, teoreticky, tak by byla jako ta Česká televize a Český rozhlas jako dvojnásobně nezávislý, nebo to bych já potřeboval vysvětlit, jak se ta nezávislost spojí s množstvím prostředků až takhle. To znamená, kdybych já přišel s pozměňovacím návrhem, aby se to zvýšilo o 50 korun, tak bude ta Česká televize ještě víc nezávislá, než je teď? A v té chvíli bych se zeptal, jakým způsobem vlastně ta nezávislost se pojí například s některými úkoly nebo úkony médií veřejné služby. Teďka jsou prázdniny, tak já třeba narážím na to, to je docela zajímavý moment, jak je možné, že vlastně ve veřejnoprávní televizi ty nedělní pořady nejsou, ale na soukromoprávní CNN Prima News jsem si všiml, že jedou přes prázdniny ty nedělní pořady dál, když už jsme teda u toho. Na to mi asi pan ministr neodpoví, ale je to nějaká jakoby zpětná vazba, reagující na to, jestli třeba tou nezávislostí nemyslel toto, že tedy chybějí prostředky na to, aby ta Česká televize jela durch celý rok prázdniny, neprázdniny právě proto, že to je veřejnoprávní médium a ne všichni mají dovolenou dva měsíce a chtějí sledovat různé publicistické pořady. Jak je možné, že soukromá televize normálně přes prázdniny jede a Česká televize nikoliv? To asi to je spíš jako řečnická, není to dotaz na pana ministra, ale třeba když mi k tomu řekne svůj názor, tak já budu rád. V tomhle tom případě u té nezávislosti si dovolím jeden pohled opozičního poslance. On tady, Andrej Babiš, citoval analýzy účasti nás, některých v televizi. Párkrát tam zaznělo moje jméno, tak já si dovolím pohled člověka, který je jako insider. A popíšu to vám, snad mi porozumíte jako koaliční poslanci. Já mám tu unikátní příležitost, že jsem byl 10 let tiskový mluvčí nebo volební manažer, takže jsem připravoval ty politiky do televizních debat. Teď se jich sám zúčastním, to je docela unikátní srovnání. Stejně tak jako v minulém volebním období jsem vystupoval jako koaliční poslanec a teďka jako opoziční. A na co já teda narážím, a to se možná potom zobrazí i v těch analýzách a i v tom vstupování do té řeči, že ten přístup České televize, tedy zejména, vlastně se jako na mě vůči mě jako opozičnímu politikovi nezměnil. Já jsem byl připraven, když jsem byl koaliční poslanec, hájit kroky vlády, ať už se mi líbily nebo ne. A ta Česká televize jako zrcadlo a ten opoziční politik jako druhé zrcadlo mi dávali zpětnou vazbu. No, v momentě, kdy jsem se dostal do opoziční role, to znamená, nemám tu moc, nemám ten vliv, nemám co hájit, nastavuju to zrcadlo
ale často se stává, že jsem pod stejným nebo dokonce větším tlakem, než je ten koaliční politik v té České televizi. To jsou ty přerušení, to jsou ty útočné otázky a podobně. Takhle vzniklo i to hození těch papírů ze strany moderátora Jakuba Železného. No to bylo právě o tom, protože to byla reakce na moji poznámku, že já jsem opoziční politik a pan moderátor mě tam grilluje, jako bych byl koaliční. A ono to opravdu, přece se říká, že média jsou hlídací psi demokracie, hlídací psi toho, kdo má moc, vliv, primárně. Neříkám jen, jo? Říkám primárně. Nikoli hlídací psi opozice. Takže tolik jako pohled toho mě jako opozičního politika, že v zásadě vlastně tam je člověk pod stejným, někdy i větším tlakem a ten, kdo má být pod tím tlakem a kdo má hájit pozici vlády, tak ten vlastně se tam víceméně veze, jsou na něj ty otázky jakoby roztomilejší, bych řekl, mírnější a podobně. Což mi přijde celkem zvláštní, aby se opoziční politik jakoby cítil pod větším tlakem než ten koaliční. Tak, poznámka číslo 5. Financování ze státního rozpočtu, že by snížilo nezávislost České televize, Českého rozhlasu. No, já bych se chtěl zeptat, jak jste na to přišli, protože ze státního rozpočtu jsou financovány i platy třeba soudců, policistů a ty jsou také nezávislí a chceme, aby byli nezávislí. A také nikdo neříká, že tím, že jsou soudci a policisté, dal jsem příklad těchto dvou skupin, tak přece nikdo neříká, že to, že jsou navázáni na státní rozpočet, tak to zvyšuje jejich nějakou závislost na tom, kdo zrovna vládne. To přece takhle není. Takže to by mě docela zajímalo. A pokud ano, no tak by na soudce a policisty měl být taky nějaký poplatek. Asi by se nemenoval koncesionářský, jmenoval by se třeba nějaký jiný. Ale to by mě docela zajímalo, pane ministře, jakým způsobem to teda rozlišujete, protože tu nezávislost, neutralitu by se dalo říct, tak chceme právě i po těchto skupinách, přestože jsou placeni ze státního rozpočtu. Notabene mě teda napadá, že tím vlastně by i Česká televize ušetřila nějakých, jestli jsem se správně díval do výroční zprávy, 150 milionů korun, což jsou prostředky, které vynakládá na výběr koncesionářů. Jinými slovy, jestli dneska, a teď mě nechytejte za slovo, jo, nejde o tu částku, jde o ten princip, jo, dostává 8 miliard a vynakládá 158 milionů, to je podle mě minimální, na ten výběr poštovné, SIPO, teďka je otázka vymáhání, exekuce a tak dále, a bude mít 8 miliard, tak má najednou úsporu jenom tímhle přehozením 150 milionů korun na obsluhu, řekněme, těch koncesionářských poplatků. I to mně přijde jako zajímavý pohled, na který je potřeba upoutat vaši pozornost. Poznámka, tuším, 6. Argument, že ten poplatek se nezvyšoval od roku 2005 u Českého rozhlasu, 2008 u České televize. Souhlasím, to není tak, že tak to se nedá nesouhlasit, to jsou fakta. Na druhou stranu řeknu, abyste byli konzistentní, napsal jsem si, hned v rychlosti jsem si našel, příspěvek na péči v prvním stupni se také za posledních 15 let nezvyšoval, dokonce se snižoval. Pokud vím, tak on byl 2000, pak teď je 880. Nevím, pan předsedající Aleš Juchelka to zná mnohem lépe než já. On dokonce navrhoval o pár desítek korun zvýšit ten příspěvek na péči, to jste nepodpořili. A argument, že se s tím 10 let nehýblo, tak s vámi nehýblo, abych tak řekl. Vy jste proto nehlasovali. Jinými slovy, buď ten argument, že se s něčím
nehýbalo 10-15 let platí, tak to ale pak pojďme řešit i u ostatních takových položek, anebo to neplatí, ale takhle jakoby selektivně to u jednoho platí a u druhého nikoliv. A mně přijdou jako příspěvek na péči, jako sociální nějaký příspěvek, docela zásadní věc, to není něco, co byste mohli a měli přehlížet, tak to mně přijde docela závažná věc a taková disproporce a nekonzistentnost. Nicméně, já nespochybňuju, že se to nějakou dobu nezvedalo, je tady inflace a všechno, jenom říkám, že na tom návrhu mě tak principiálně ani nevadí to zvýšení o 15 korun, respektive 10 u Českého rozhlasu, to vás překvapím, ta samotná částka, mě vadí ten kontext. A ten kontext je dán tím, o čem teďka já budu hovořit. Za prvé, že než se někde bude zvyšovat ten příjem, to znamená ten poplatek, tak by bylo dobré se podívat na úspory, jestli jsou úspory v té dané instituci, protože já měl tu příležitost v minulém volebním období být dvakrát zpravodajem zprávy o hospodaření České televize. Já jsem u každé té zprávy, já nevím teďka, kdo z vás tady byl, měl asi 21 otázek právě k hospodaření. Šel jsem do nějakého většího detailu a ne na všechny jsem dostal odpovědi. A už tehdy jsem se ptal na hospodaření, to jsem netušil, že budeme řešit koncesionářské poplatky samozřejmě za pár let. Takže to je jakoby první, to je ten první moment a kontext, který mi vadí. Ten druhý, definice veřejnoprávní služby. Definice, co to je ta veřejnoprávní služba? Já už jsem tady na to trochu narazil u toho, jestli ta veřejnoprávní služba je, že některé pořady mají fungovat i o prázdninách, dvojnásob, když fungují u soukromých televizí. Je veřejnoprávní služba vysílat ty populární sporty? Teďka to se ptám. Fotbal, hokej, tenis, anebo naopak ta role zrovna České televize je v těch, řekněme, sportech méně populárních. Tady si ohřeju polívčičku, jako je třeba ping-pong, který hraju, nebo já nevím, rugby, baseball, prostě některé ty věci, které jsou méně populární. Za mě, já bych, jako kdybych měl otevřít tu debatu, tak bych očekával od České televize toto a naopak od komerčních televizí tam čekám fotbaly, hokeje a podobně, protože tam se jim to zaplatí z reklamy a z toho obrovského zájmu o to. A my jsme právě měli debatu u nás na klubu, kde kolega Bělica právě, který také řešil ping-pong, on narazil na to, co ani nevěděl, že když právě chtěli, aby Česká televize vysílala nějaké ping-pongové zápasy, tak si to ta Česká televize nechá jakoby zaplatit a je to hrozně složité, komplikované. No to je právě ono. Byla tady takováhle zevrubná debata o definici veřejnoprávní služby, která by měla předcházet tomuhle tomu? Za mě ne. Za mě ne. Protože nejprve je potřeba se o tom bavit a pak si řekneme, to jsou povinnosti České televize, Českého rozhlasu, tolik prostředků by to mělo koštovat a pojďme se pobavit, jak ty prostředky do toho dát. Tady použiju dopis, který dostal, a to je první citace, prosím pěkně, kde to budu číst, nebudu mluvit z patra. Dopis ministru Šalamounovi ze strany Asociace provozovatelů soukromého vysílání, kteří právě mluví o té jedné části definice veřejnoprávní služby, a to je to memorandum, které jsou součástí té novely. Předkladatel velké mediální novely Ministerstvo kultury navrhuje, aby Rada České televize a Rada Českého rozhlasu získali novou kompetenci schvalovat memorandum o způsobu naplňování veřejné služby v oblasti televizního rozhlasového vysílání, uzavírané mezi ministrem kultury a generálním ředitelem České televize nebo Českého rozhlasu. Vždy na období 5 let.
Memorandum, které má veřejnou službu blíže vymezit, má však vzniknout až po navýšení poplatků, přičemž návrh novely nijak neřeší závislost výše poplatku na obsahu memoranda. Což je vlastně jinými slovy to, o čem já jsem hovořil předtím. Nejprve debata, potom definování toho poplatku. Pro výši poplatku tedy nemá být relevantní. Zda bude veřejná služba memorandem nakonec vymezena široce či úzce, či zda memorandum vůbec vznikne. Nejednoznačné vymezení obsahu veřejné služby, a to nejen ve vztahu k samotnému vysílání, ale také v souvislosti se zaváděním nových technologií, významným způsobem stěžuje posouzení slučitelnosti této veřejné podpory se společným trhem, neboť je velmi obtížně doložitelné, že finanční prostředky pocházející veřejné podpory budou využity k zajištění veřejné služby. To mně přijde celkem jakoby silné stanovisko, ke kterému je potřeba se podle mě postavit. Bavíme se teďka čistě o tom návrhu a já předpokládám, že pan ministr to asi nestihne ve faktické, potom až se přihlásí s přednostním právem, takže na to odpoví. Jsme tedy toho názoru, že bez bližšího vymezení veřejné služby není vůbec možné posoudit legitimitu plánovaného navýšení a rozšíření výběru poplatků. Jsme také toho názoru, že až dojde k bližšímu vymezení veřejné služby, bude před případným rozhodnutím o navýšení poplatků nezbytné zpracovat a podrobit veřejné diskusi transparentní kalkulaci jejich plánovaného výběru, aby bylo předem zcela zřejmé, zda může překročit 20% původního rozpočtu stávajícího režimu podpory. Tak, to je tedy ta definice veřejné služby. Tady si dovolím ještě, než se potom pustím do té samotné konstrukce toho poplatku, to je vlastně, jak jsem řekl, mě vadí méně to navýšení o 15 a 10 korun, mě vadí ta konstrukce, to, jak to rozšiřujete, jak tomu já se dostanu. To znamená vlastně ta platba za internet a za připojení k internetu a vůbec platba za něco, kde teoreticky můžu chytit to vysílání. Ale tady já jsem zaznamenal, ještě než se do toho pustím, tady já jsem zaznamenal, že vlastně někteří lidé, a to mě docela zajímala odpověď pana ministra, mají problém s tím poplatkem za domácnost, s tím, že je to nefér v tom, že máte domácnost třeba jednočlenou, to jsou často seniori, a pak je domácnost, kde je rodina, kde je 5 příslušníků jakoby té rodiny a platí vlastně stejný poplatek, ale přitom se dívá 5 lidí na tu televizi. Dneska už je celkem obvyklé, že každý má tu televizi v jednom pokoji. Jo? Už jsme, jak říkal Jan Jakob, že se všechno vyvíjí, moderní technologie, tak se vyvíjí i to, že televize jsou za ceny, za které opravdu před 20-30 lety nebyly ve vztahu k příjmu. To znamená, že dneska skutečně ty rodiny mohou mít ty televizní přístroje v každé místnosti. Tak mně třeba přišel takový mail, tak se chci zeptat pana ministra, jak se na to dívá, srovnání toho, že ta domácnost, že to je nefér vůči těm, kteří mají jednočlenou domácnost a platí vlastně stejně, jako když je v rodině 4, 5, 6 a tak dále lidí. Já se teďka s dovolením napiju, jestli to nevadí. V pořádku, napijte se. Pan ministr je hodný, mi tady nabízí kedlubny. Já si pak vezmu. Tak. Takže domácnost. A teďka problém konstrukce toho poplatku. A to je vlastně to, co mi tam na tom vadí nejvíc. Tak konstrukce poplatku, že se to bude platit za domácnost, v zásadě pro všechny ty, kteří jsou majiteli mobilu nebo chytrého telefonu, když takhle řeknu, či notebooku na straně jedné a potom ty platby u těch firem na straně druhé. Tohle rozšíření mi principiálně vadí. Já teďka budu i citovat, jakoby proč.
A chci se zeptat pana ministra, proč se vlastně do toho takhle pustil? Proč nejde radši transparentnější cestou vyššího zvýšení toho koncesionářského poplatku a řekněme tady transparentní hádky, jestli se to má zvýšit o 15, o 10, o 30, o 40 korun, než tohleto rozšíření, které je za mě nespravedlivé. Proč mají platit domácnosti, lidé, kteří nemají televizní přístroj, fungují úplně jinak už dneska, jak bylo řečeno, moderní technologie, mají mobil, mají notebook, mají placené kanály, tady už to bylo řečeno, všechny ty YouTube, Netflix, O2, někdo, každý, kdo sleduje sport, fotbal, tak prostě tak má tyhle ty možnosti dneska. A prostě najednou vy mu vlastně vnutíte to, že má teoreticky možnost sledovat Českou televizi, tak bude platit. A ta změna té konstrukce, já se pak tomu dostanu, té si všimla i Legislativní rada vlády, protože už to pak není poplatek, ale už se to vlastně chová jako daň, protože už to platí všichni. To by musel někdo říct, že nemá chytrý mobil nebo že nemá notebook. Tak ano, ale to předpokládám, to asi nikdo neudělá. Když někdo řekne, že má tlačítkový mobil, jako má pan ministr, to teďka jsem dlouho neviděl, tak ale má druhý mobil, kde předpokládám, že to je smartphone, tak tam už to samozřejmě přijímat zase může. No, tak kdo to bude ověřovat? Předpokládám, že operátoři, nebo jakým způsobem, tak jestli pan ministr to může říct, kdybych řekl, mám tlačítkový mobil, tak co se mnou uděláte? Jak to zkontrolujete? Ale v zásadě ten princip mě přijde prostě nefér. Ať platí ten, kdo má televizi, jako je to doposud, a zvyšte ten poplatek a pojďme se hádat o kolik. Tomu bych rozuměl. Můžu, nemusím souhlasit, ale rozuměl bych tomu. Ale najednou tam zabudoval vlastně všechny, kteří mají teoreticky připojení k internetu a možnost sledovat televize, mně nepřijde fér. Notabene, vy tam píšete to automatické navyšování toho poplatku na základě překročení inflace 6%. Pozor, ale není to ročně, je to kumulovaně. To znamená, že když kumulovaně 6% od nějakého momentu, teda to znamená od toho přijetí toho zákona, předpokládám, vzroste inflace, tak je to vlastně takový automatismus, který mi zase nejde do souladu s tím, jak jste se vy jako vláda, jako celek popasovali s inflačními doložkami třeba u důchodců, u seniorů, kde naopak jste tyhle ty věci vlastně ponížili. A najednou tady tenhle ten atribut zavádíte. Kdyby byl ročně, tak tomu rozumím, ale tím, že je kumulovaně, tak vlastně k němu dojde vždycky. Vždycky. To mně přijde jako zásadní na to upozornit. Je tam 6%, ale je to psané jako kumulovaná inflace, nikoliv roční. Dál jsem se chtěl zeptat, jak je to s zákazem šíření obchodních sdělení na internetových službách České televize, Českého rozhlasu a jak to je se sponzoringem. Protože Česká televize má zakázanou reklamu, ale často, když vidíme ty pořady, tak tam má sponzoring. Jasně, sponzor pořadu, není to reklama na produkt, je to reklama na tu firmu, je to sponzorování toho pořadu, ale pro toho koncového zákazníka je to vlastně, je to totéž. Za mě to v některých momentech je takové obcházení trochu zákona. A když už teda se to mění, tak by mě docela zajímal názor pana ministra, jakým způsobem se k tomu staví. To znamená k tomu sponzoringu. Když už se teda to všechno zvyšuje, jestli by to neměl být úplně totální zákaz v té chvíli sponzoringu v České televizi. Výjima událostí, které jsou s tím spojené, to jsou třeba ty přenosy teďka třeba z Eura. Ale tam se zase dostáváme do toho, jestli to má být Česká televize, která má vysílat to Euro. A zase, jo, to jsou ty otázky.
jak jsem řekl, ty sporty, jaké sporty má vysílat. Pak jsem se chtěl zeptat, že ministerstvo kultury původně odůvodňovalo navýšení toho poplatku tím, že ta výjimka z odvodu DPH bude končit na konci roku 2024, ale nakonec je prodloužena o další 3 roky. Tak bych se chtěl zeptat, jak to jde do souladu. To znamená, že vy odůvodňujete to, že Česká televize nebude mít, bude mít další pokles prostředků, že skončí výjimka z DPH, ale ta výjimka pokračuje. Tak jakým způsobem se tohle to vlastně... Ale vy jste to nezohlednili v tom návrhu. Ten návrh zůstal stejný, jako by ta výjimka skončila, ona neskončí. To mně přijde jako legitimní dotaz. Já doufám, že doposud jsem nedal žádnou otázku, která by byla mimo okruh tohohle zákona. Poznámka ještě k tomu poplatku jako takovému. On je samozřejmě nízký, jakoby, když se na to podíváte, na tu absolutní částku. Nicméně, když se podíváte na srovnání, to je docela zajímavé, tak dohromady to, co vy navrhujete, by bylo 150 a 55, 205 korun měsíčně na domácnost, což je necelý 0,5% z průměrné mzdy. Tak jsem se zjistil, že Češi by byli vlastně na třetím místě, třetí nejvyšších poměrů k průměrné mzdě, tak jestli to pan ministr... Ano, třetí průměru nejvyšší k průměrné mzdě, ten poplatek by byl třetí nejvyšší k průměrné mzdě. A je to možná dáno tím, že už ty koncesionářské poplatky postupně se ruší, což jsem předtím zapomněl říct u toho státního, u toho financování ze státního rozpočtu. Že už více zemí to financuje ze státního rozpočtu, že tudíž není pravda, že by se tady přišli s nějakou úplnou novinkou, která by nikdy nebyla. Ale podle těch informací, co jsem si našel, tak je, pane ministře, jak z toho ověřte, třetí nejvyšší v poměru k průměrné mzdě. Takže to zase jakoby absolutní částka není úplně vysoká, to je pravda, i když jak pro koho, ale k poměru, když to srovnáte, tak v tom poměru to je docela vysoké. Při té příležitosti té konstrukce jsem chtěl, pane ministře, se zeptat, já už jsem se na to ptal v televizi, když jsem byl, měl bych to jako podnět, a ono, to, o tom vlastně mluvila moje kolegyně Berenika Peštová, že totiž vy, jak jste tu konstrukci změnili, to znamená, že se to platí z toho přístroje a z toho připojení, že teoreticky to můžu sledovat, tak jestli počítáte s tím, protože já jsem tam nenašel, že by teda platili lidé dlouhodobě žijící v zahraničí. Že ty mají také určitě smartphone, notebook a kdykoliv já jsem v zahraničí, tak se můžu připojit a sledovat například ČT24. Zatím se mi nestalo, že bych byl na jakékoliv dovolené, kde bych nemohl na dálku sledovat nějaký kanál České televize. Nevím, jak je to u sportu, ale možná mi pan ministr odpoví. To mně přijde jako legitimní. Já vím, že mi tady můžete říct, že tady spojuju nespojitelné věci, korespondenční volba, koncesionářské poplatky, ale když už jste tu konstrukci změnili, no tak by bylo fér, aby tam byli zahrnuti i ti lidé, kteří tady jsou v tom zahraničí. Předpokládám, že mají těch 150 korun, 205 korun měsíčně a není to pro ně kruciální problém. Když to není problém i pro lidi, kteří jsou tady v České republice. A přijde mi to jako legitimní věc. Já bych poprosil na tohle i seriózní odpověd. Teď jsme u toho poplatku za ty firmy. Což je ta druhá noha, která mi vadí principiálně. On už tady o tom někdo hovořil. V principu, vy to máte rozdělené jenom na ten počet. Jo, vy to máte rozdělené na ten počet. 25 až 42 pětinásobek, já to nebudu číst, abych úplně nezdržoval, 250 až 499 zaměstnanců, 70 násobek a 500 a více zaměstnanců, 100 násobek výše poplatku pro domácnost. Ano, ale na základě jakoby čeho, proč jste tam neudělali nějaký výběr těch firem z hlediska jejich oborů nebo odvětví?
Já se přece při vší veškeré úctě, tady byly ty příklady, já nevím, horníků, ale máte IT firmy, tak u té IT firmy aspoň si teoreticky umím představit, že někdo při tom programování může sledovat tu televizi, čistě teoreticky, při fárání asi těžko. Nebo, jo, rozumíte, to prostě, to mně přijde jako, že to je vysloveně uměle vytvořená situace, kde vlastně vyberete další prostředky navíc. A navazuje to na ten můj hlavní argument, že to není čistě krystalická debata zvýšit poplatky o kolik, ale že to tak jako rozředíte do nějakých dalších jakoby nových možností plátců, nových plátců, v tomhle případě firem, bez ohledu na to, v jaké oblasti oni podnikají. Tak proč jste si nedali tu práci, abyste to rozdělili? Že tam, kde prostě není možné, skoro bych řekl ani teoreticky sledovat televizi, tak ty prostě ty poplatky platit nebudou. Co firmy podnikající v zemědělství? A tak dále. Pan ministr určitě ví. Tady bych si dovolil citovat z dopisu, který poslal, a předpokládám, že všem, a podívejte se, kolik je tam těch různých asociací a sdružení. Jo? Sdružení automobilového průmyslu. Asociace lesnických dřevozpracujících podniků. Asociace malých a středních podnikatelů. Asociace poskytovatelů personálních služeb. Nebudu to všechno číst. Asociace spotřební elektroniky. Takhle to vypadá. Pan ministr to zná, ne? Tady jsou všechny ty logá těch různých asociací. Svaz chemického průmyslu, svaz sléváren, svaz výrobců nealkoholických nápojů, svaz výrobců vápna České republiky, svaz obchodu a cestovního ruchu, to není malý svaz. Tak a já se tady dovolím citovat. No, to si pojďme právě jakoby říct. Bohužel musíme konstatovat, já nečtu to úplně celé, jo, tak předpokládám, že to máte k dispozici, nechci zdržovat, chci jít jenom po té podstatě. Bohužel musím konstatovat, že dobrá praxe, na kterou jsme v České republice v tomto ohledu zvyklí, byla v případě projednávání výše uvedené novely této zcela popřena. Ministerstvo nedalo v rámci přípravy této novely žádný prostor pro diskusi, i přesto, že podle průzkumu mezi našimi členskými firmami u nich dojde k navýšení poplatku o stovky či dokonce 1000%. Tak to je první dotaz. Byl tam ten prostor pro tu diskusi? Protože tady to černé na bílém, předpokládám, že by to nepsali, kdyby to nebyla pravda, ale třeba ministr na mikrofon řekne, že diskutovat mohli. To se navíc má stát i v situacích, kdy firmy dané služby nekonzumují, či dokonce ani nemají takové množství relevantních zařízení. Navržený systém paušálních plateb podle počtu zaměstnanců společně s neodůvodněným výjimutím firem do 24 zaměstnanců z povinnosti platit poplatky je z našeho pohledu velmi špatným řešením. Píšou v tom dopise, který byl adresován 8. července, předpokládám, všem poslancům a poslankyním. No ale pozor, jo, oni pokračují. Veřejnoprávní média nepředstavila žádná úsporná opatření na jejich straně. To je to, o čem já jsem mluvil na začátku. Tady vidíte, že to jakoby opravdu jako doplňuje, že to není jenom názor. Já fakt nechci, aby jsme pak schytali nálepku, že to je názor opozice, té zlé opozice, která něco nechce dopřát, jo, veřejnoprávní televizi. Ministerstvo si je vědomo neschopnosti vybírat poplatky od povinných subjektů efektivně. Namísto toho, aby se snažilo tento stav změnit, nespravedlivě navrhuje rozšířit okruh poplatníků a zvýšit poplatky. Mě tam vadí přesně to, co jsem já říkal, vidíte, to je konzistentní. Rozšířit okruh poplatníků. Negativní stanovisko k návrhu vydali i pracovní komise Legislativní rady vlády či komise pro hodnocení dopadů legislativy RIA. Ministerstvo tato stanoviska ignoruje a posouvá návrh v legislativním procesu dále. Dneska máme tady první čtení. Víme, že ministerstvo chce návrh projednat velmi rychle, tak, aby novela nabyla účinnosti již od ledna 2025. No to je možná právě ten problém. Prostě tyhle ty věci je potřeba projednávat, anebo je sem dávat dřív. Já rozumím tomu, proto se tak na to tlačí a zítra by bylo i pevné hlasování, jestli to je pravda teda, protože pak jsou prázdniny a pak je v září druhé, třetí čtení, říjen, mezi tím je rozpočet, musí to schválit Senát a tak dále a tak dále. Tak to ale jste se mě měli poslat, to se na mě nezlobte v té chvíli jako dřív.
Takže když bych to zrekapituloval na základě i informací z toho dopisu, tak vy to sem pošlete pozdě a ještě zároveň nedošlo k diskusi s těmi asociacemi a svazy. Jestli rozumíte mi, to je za mě úplně děsná jakoby kombinace, něco někam poslat pozdě a ještě to s nima neprojednat. Kdybyste to aspoň s nima projednali, bylo to nekonfliktní, aspoň z hlediska platby pro ty firmy, tak je to tady pozdě, ale tady je to pozdě a ještě to není oddiskutované. To se na mě nezlobte, to já považuji za velký špatný, jak se říká. Žádáme vás, abyste zamezili dalšímu projednávání návrhu a vyzvali ministerstvo, aby návrh ve spolupráci se zástupci biznisu přepracovalo do podoby, která bude přijatelná a spravedlivá pro firmy a která zároveň nepoškodí veřejnoprávní média. Tak, to mně přijde fér. To nevím, jestli se teďka děje v rámci prvního čtení, ale dobře. Tak, no a teďka co k tomu říká legislativní rada vlády? A to je právě ta výhoda toho, že když to jde tím klasickým, zase aspoň tím klasickým procesem, což mě vadilo u té korespondenční volby, že tam to nešlo. Upozornění pro vládu. Předloženým návrhem zákona má dojít ke změně konstrukce pro určení výše rozhlasového poplatku a televizního u právnických osob a fyzických osob, které jsou podnikatelem. Vytrácí se vztah k vlastnictví televizního nebo rozhlasového přijímače a je nahrazen kritériem počtu zaměstnanců v této věci. Takže LRV v této věci vlastně dává těm firmám zapravdu i tomu, co tady říkám já, že konstrukčně mi to vadí. Už to není o tom, kdo vlastní přístroj, ale je to o tom, kdo u těch fyzických osob, kdo má mobil nebo notebook a u firem, ne kdo vlastní přístroj, ale kdo má kolik zaměstnanců. Bez ohledu na zaměření. A teď pozor. Co říká legislativní rada vlády? Pan ministr to asi ví, protože na to musel dělat nějaké reakce, ale ostatní poslanci možná nikoliv. Legislativní rada vlády konstatuje, že navrhuje se zvýšení poplatků s odůvodněním, že jejich aktuální výše není dostatečná, pak není jasný důvod, proč se příjmy České televize ze sponzorování pořadů mají převádět do Státního fondu kultury a proč nejsou ponechány k financování výroby pořadů České televize, na něž jsou sponzory poskytnuty. To je to, co jsem se ptal včera, jestli si vzpomenete, u toho fondu kinematografie, ta audiovize, to, co jsme včera tady schválili, jestli, když už se teda vybere více prostředků do toho fondu audiovize, což jsme včera tady podpořili, tak jestli by se nemělo něco udělat s tímhle tím fondem Státní fond kultury, protože i LRV na to upozorňuje. Vy odůvodňujete zvýšení poplatků, že nemáte dostatek peněz pro Českou televizi a její chod, ale zároveň peníze ze sponzorování pořadu, což jsem já ale bych taky měl jako otázku, jestli to má zůstat nebo ne, nezůstávají v České televizi a převádějí se do Státního fondu kultury. Takže si toho všiml i legislativní rada vlády, že to prostě nejde do sebe a já bych poprosil pana ministra, jestli by mi na to mohl nějakým způsobem dát vysvětlení. Stejně tak legislativní rada doporučuje, aby s ohledem na svou povahu a účel byly do budoucna televizní a rozhlasový poplatek upraveny jako daně a byly spravovány podle daňového řádu. No to je to, co jsem já řekl. To není kritika, byste řekli laciná nebo povrchní. Vidím pana poslance Lacinu, mě to tak napadlo, já se omluvám, ale není to taková povrchní kritika jako opozice. Je to prostě to, že jste změnili konstrukčně ten poplatek a vlastně se z něho stává daň, protože ho platí všichni. Ten, kdo má tlačítkový mobil, tak ten ho platit nebude, ale všímá si toho, znovu říkám, i legislativní rada vlády to konstatuje zcela jednoznačně. No a teďka vlastně poslední část, kterou jsem si nechal nakonec, to vidíte, že jsem to nějak jako strukturoval, odpíchnu se zase od toho, co říká legislativní rada vlády, a to je vlastně ten boj s těmi dezinformacemi. To víte, že se tomu nějakou dobu věnuji, chodím na ty různé konference, včera jsem to tady chtěl, ne, dneska je čtvrtek, takže v úterý jsem tady chtěl zařadit jako bod programu.
Vy tam máte, nově jste tam dali přispívat k postupu proti dezinformacím. A i Legislativní rada vlády poukazuje na nestandardní úpravu. Již nyní je jednou z povinností obou médií veřejné služby, a teď pozor, to je ta původní věta podle zákona, poskytování objektivních, ověřených, ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názorů. Bude-li tato formulace rozšířena o přispívání k postupu proti dezinformacím, to je to, co chcete, může vzniknout výkladový problém, co vlastně tento dovětek znamená ve vztahu k právě citovanému stávajícímu zákonnému pravidlu. Ustanovení lze chápat tak, že již samo poskytování objektivních, ověřených a ve svém celku vyvážených a všestranných informací pro svobodné vytváření názoru, teď je otázka, jestli se tak děje, a do toho se tady pouštět nebudu, tady ten svůj pohled opozičního politika jsem vám řekl na začátku, jestli tohleto v sobě už implicitně zahrnuje potírání dezinformací, neboť k jejich potírání může efektivně sloužit právě ta objektivita, ověřenost, vyváženost, všestrannost poskytovaných informací. A teď pozor, pane ministře, takové rozvinutí stávajícího pravidla se může jevit jako nadbytečné. Možný je však i opačný výklad, tedy že nejde o pouhé rozvinutí existujícího pravidla, ale o jeho doplnění, o něco, co Česká televize a Český rozhlas doposud činit nemuseli. Pak se ovšem navržená formulace může ukázat jako problematická. Česká televize a Český rozhlas by pak zřejmě byly povinny dezinformace aktivně vyhledávat, aby mohli přispět k postupu proti ním. Samotný pojem dezinformace se v právním řádu neobjevuje a rozlišit dezinformaci od jiného nepravdivého či zavádějícího sdělení, například misinformace, může být v praxi problematické. No to je to, o čem já jsem tady chtěl hovořit včera. Co je to vlastně ta dezinformace, kdo to bude definovat? A zatím mám ten pocit, že ty dezinformace se vnímají jenom ty, které jdou tím jedním směrem. To znamená, když je to výrok někoho z opozice ve vztahu k vládě, tak je to dezinformace, a když je to opačně, tak se to vůbec nezkoumá. A dal jsem i konkrétní příklad. A to je ta ona zkratkovitost ze zprávy NKÚ, pokud jde o výši příspěvků na COVID, výše kompenzací na COVID. Kdy spousta z vás, to se mnou chodí do debaty, když se dostaneme k diskusi o rozpočtu, tak mi argumentuje, že musíte látat díry za nás, protože mimo jiné jsme 90% výdajů na COVID nesouviselo s COVIDem. Protože to říká zpráva NKÚ. Což je typická dezinformace, úplně typická, protože když si to přečtete, já jsem si dal tu práci a opakovaně to mám vyfocené v tom svém chytrém mobilu, kde můžu sledovat i televizi tedy, tak tam je to napsané úplně jinak. Tam je to o rozdílu ve výdajích státního rozpočtu, že 90% rozdílu v tom navýšení výdajů státního rozpočtu nesouviselo s COVIDem, ne že výdaje na COVID. To, kdyby čistě teoreticky meziročně se dalo na COVID stejně jako rok předtím, tak byste teoreticky v této logice mohli říct, že 100% výdajů na COVID nesouviselo s COVIDem, což je logický nesmysl. To znamená, tohle je typická věc, která je dezinformace. Já jsem tady na rozpočtovém výboru vyzval, myslím si, že Jan Jakob tady seděl, aby NKÚ k tomu dalo objasnění, jasné, protože tu zkratkovitost oni vytvořili zřejmě nějakým titulkem, nebo nevím, kde se to vzalo. Zatím žádná reakce, a to je typická dezinformace. Takové kladivo na nás. Výdaje na COVID. A řekněte mi, jak je možné, že tohle se jako dezinformace neskoumá, nikdo tohle jako dezinformaci, jakkoliv je to úplně jasné, pan poslanec kroutí hlavou, já mu to ukážu přesně, jak je tam ta věta, úplně přesně. A tohle se neskoumá. A takovýhle dezinformací, které jsou opačným směrem, vám jich řeknu spoustu. A to je právě ten problém, protože to jsou věci, které se jako hodí, tak to může zaznít, tak to tam nechte v tom veřejném prostoru. To mi vadí.
Kde je ta objektivita při tom hledání těch dezinformací? Když už jsme u těch různých debat, jak jsem tady kritizoval, že Česká televize měla debatu, kam pozvala 3 zástupce za Spolu, tak jedna z dezinformací je, že premiér Fiala řekl, že Andrej Babiš se bál po tom výprasku na CNN Prima News a v té debatě v České televizi do té nepřišel. Ale to je lež, protože tam byl Karel Havlíček, co si vzpomínám, nahlášen už 15. května. Takže předpokládám, že Česká televize to sdělila všem ostatním zástupcům, kteří tam s ním debatovali. Takže není pravda, že by to zrušil den předem, protože už se to vědělo, já nevím, 3 týdny předem nebo měsíc předem. A zase to zaznělo tím éterem, nikdo tuhletu informaci nějakým způsobem se nesnažil pana premiéra přinutit, aby to buď odvolal, nebo aby se to verifikovalo. Ten boj s dezinformacemi skutečně, nezlobte se na mě, když mě nepřesvědčíte opaku, je takové kladivo na nepohodlné informace. Nepohodlné. Čímž já tady nehájím lživé informace ve veřejném prostoru, aby to zase nikdo neudělal tuhletu zkratku. Takže mě by zajímalo, když tam tohleto je součástí tohoto zákona, jak si to jako představujete, jak to bude fungovat, když i Legislativní rada vlády má s tímhle s tím vlastně celkem znatelný problém, že se to může otočit proti České televizi a Českému rozhlasu. Tak, suma sumárum, já jsem to řekl, mě méně než to samotné navýšení, mi vadí ta konstrukce toho poplatku, ta nespravedlnost, to, že se z toho fakticky stává daň, byť se to tak nemenuje. A já doufám, že cílem těch čtení je, aby vláda a pan ministr vnímal nějakou zpětnou vazbu a nefungovalo to tak, že s čím přijdete, s tím také odsud odejdete, protože tohle si opravdu zaslouží nějakou širší debatu. A vy vidíte, že to nekritizuje jenom opozice, ale že to kritizují i jedinci, poplatníci, ale kritizují to i firmy. Jo, nejsou to jenom, není to jenom opozice, nejsou to jenom seniori, jak byste řekli, jakože naši voliči, ale jsou to i firmy, velké firmy, asociace, svazy a podobně. Takže tolik můj příspěvek k tomuto. Věřím, že jsem se vůbec neodchýlil od toho bodu novely zákona o České televizi, Českém rozhlase a budu se těšit na odpovědi a zevrubnou reakci pana ministra. Já vám děkuju za pozornost.